No, co se týče nerozhodnutelnosti, je de facto každá hádka, při kterým není shoda. A tady mají vědět, existuje dvojí nerozhodnutelnost de facto. Ta jedna je řešitelná kompromisem a druhá není řešitelná. Ale manželé neumějí ani vyhledávat kompromis, protože logika vlastně není dneska předmětem výuky na středních školách, takže manželé neumí hledat ani kompromis. Řekněme, vznikne-li spor, zoologická zahrada, koupání, tedy nějaké koupaliště, zoologická zahrada versus koupaliště, pak nemůže být kompromis, pak by mohl být kompromis, že manželka se půjde koupat a já půjdu do zoologické zahrady, ale my vycházíme z toho, že jde o ten víkend, kdy chceme být spolu. Kompromis tedy tady je, že se jednomu vyhoví, tentokrát se vyhoví, tobě, příště mně. A protože není rozhodnutelné, komu se má vyhovět jako prvnímu, tak to, co už dávno doporučuje, házet mincí. Tady vždycky se objeví tento problém, že první se má vyhovět ženě. Pozor, to je otázka galantnosti. Manželství má být taky galantní, ale v tom, že manželce pomůžu do kabátu, jo, já nevím, otevřu jí dveře taky, když někam jdeme, nebo jí přinesu nějaké něco těžkého, co ona neunese, ale v rozhodování, kdybychom řekli, že žena má právo první volby, tak bychom pár udělali nerovný. A to by nevydrželo.